čím víc se věnuju režírování oper, tak si uvědomuji, jaká je hudba krása. Česká hudba je něco výjimečného. Taky Jakobín je v podstatě první opera, kdy tím silnějším impulzem pro mě byla hudba než drama, které se pod tou hudbou odehrává, nebo téma, které ta opera nese. Uchvátila mě hudba. Antonín Dvořák do české opery přinesl mnohé. Musíme si uvědomit, že jeho životní krédo bylo samozřejmě spjaté velmi s přírodou, s Bohem, s určitými životními naplněními. A on je velmi, velmi čitelně a skromně na druhou stranu uplatňoval v jeho skladbách. A v operách si myslím, že je to velmi intenzivní prvek. Když vezmu jenom Jakobína, tak velmi často střídá plochy dramatické, psychologické, lyrické, komické. Myslím si, že vlastně nešetří žádným tím výrazovým prostředkem, tak aby každý takt, každá nota byl beze zbytku naplněn. Já vnímám Jakobína jako nesmírně jemnou a něžnou operu, i přesto, že se primárně vždycky uvádí jako komická opera, tak já to tak úplně nevnímám. Já v ní vnímám obrovskou českost, hrdost na naší českou zem. Jako já musím říct, že mně se vždycky na něm líbila prostě ta hloubka toho jeho díla, že on dokázal skloubit i věci třeba dramatické, ale dokázal tam vnést i prvek prostě určité komičnosti. Tak já se netajím tím, že Antonína Dvořáka považuji za jednoho z mých nejoblíbenějších skladatelů. Zpívám ho moc ráda. Je skvělé, že si svůj repertoár rozšířím o další dvořákovskou roli. Já jsem se s těma dvořákovskými rolema tolik nesetkal ještě v životě, tak ono pro ten bariton to jsou většinou opravdu už takové jako větší páni, takové jako pro zkušenější, vyzrálejší zpěváky, takže ten Bohuš je taková první jakoby větší role a já jsem rád, že to dělám zrovna s Pavlou, protože prostě tak si o tom hezky povídáme a, to je pravda, to je pravda. A říkáme si, jak je to vlastně těžký. Ano. A vysoko a nahlas, to je naše heslo. Rozhodně jeho kompozice je velice náročná pro zpěváka, nicméně oceňuji, že je velice kantabilní a opravdu jde do hloubky duší zpěváků, lidí, diváků a všeho. Taky mají radost, že to bude hezký. Jo? Jo? Povídejte, ať to může říkat konkrétním lidem. Jestli Jakobín je pro režiséra dar, výzva nebo prokletí. Pro mě každopádně je to výzva, protože moje generace díky komunistické výchově má k těm pokladům naší národní kultury, kterou představují opery Antonína Dvořáka a Bedřicha Smetany, minimálně ambivalentní postoj, pokud dokonce je nemáme na jakémsi blacklistu. A já, když jsem Jakobína poslouchal, tak jsem si uvědomil, že to je opravdu poklad, že to je nádherné, veliké, zralé dílo a že bych se chtěl pokusit přesvědčit právě třeba moje vrstevníky anebo lidi, kteří budou mít šanci tu operu vidět za hranicemi naší země, že je to výjimečná opera kvůli kráse hudby
A vlastně v něčem i kvůli univerzálnímu příběhu, protože nakonec, tak jak to v řadě oper bývá, jde o to, jestli pravda, láska, dobro zvítězí nad nenávistí, lží a intrikami. A to se tady nakonec stane. Koupelně nejlepší akustik. No, dětský sbor, to je vždycky největší radost a zároveň starost, protože jak se vtipně v divadelní hantýrce říká, děti a zvířátka na jeviště nepatří a přitom, když tam jsou, tak jsme všichni nadšení a je to opravdu dojemný. Takže já se na děti a na spolupráci s dětma moc těším, samozřejmě tím, že kostýmy jsme začali šít už před prázdninami a teď je po prázdninách, tak nám děti vyrostly, takže se některé věci budou muset upravovat, ale jelikož jsme to už tušili, že to takovou cestou bude, tak jsme si hlavně nakoupili materiály, udělali jsme si ty prototypy, připravili jsme se a teprve teď budeme rozjíždět samotnou výrobu a finalizaci těch dětských kostýmů a těším se na to moc. Jak jste takové jako překvapené ze všeho, tak jste se zapomněli to, co bylo nejdůležitější, usmívat. Ano. Ale usmívat se budete, až vám to pan učitel nakáže. Že... Já se v tom pořád hledám. Nebudu říkat, že pracuji s dětmi úplně strašně rád, protože mám vůči jejich křehkým duším respekt a vím, že musím přijít na způsob, jak s nima mluvit, ale je to po každý velká výzva, protože když se povede ty děti namotivovat a nasměrovat správným způsobem, tak potom dokážou na jeviště dělat neuvěřitelně krásné věci. Jakobín je dílo, které Antonín Dvořák vlastně vůbec nechtěl psát. Jeho plán byla komická opera s námětem, jenž by měl šanci na zahraničních scénách. A místo toho dostal od Marie Rigorové Červinkové libreto, které jakoby vykouzlilo obrázek z jeho dětství. Paradoxně původní inspiraci k libretu našla Marie Červinková nezávisle na skladateli a takovou hlavní postavou nebo ústředním bodem celé opery je český kantor, typický pro 18. a 19. století, který učil ve škole, zároveň se staral o kůr v kostele, hrál tam na varhany, psal hudbu ke mším, ale i k tancovačkám na vesnici. A učitel Benda jako pěje, jak je s vámi spokojen? Pan režisér chtěl, abych byl jako takový učitel, který je takový živý, temperamentní a na jedné straně a na druhé straně je to takový ten učitel typu Jana Amose Komenského, čili učitel, kterému jde prostě o to, aby ty děti, jeho žáci, jeho studenti byli prostě takový dobří a správní. Přesně pro tebe, na tvou povahu a ano, na tvůj charakter. Benda v sobě slučuje na jednu stranu tu naši představu o tom ideálním kantorovi. Ostatně Jan Amos Komenský, učitel národů, byl Čechem nebo pocházel z českých zemí a zároveň v sobě má takovou tu neuvěřitelnou posedlost tím, co dělá, v tomhle případě hudbou. A já jsem měl velké štěstí, že jsem potkal učitelku, která byla posedlá svým oborem, ale tím oborem byla chemie. Takže díky téhle paní učitelce jsem byl posedlý chemií tak intenzivně, že jsem na dlouhé roky směřoval veškerou svou energii a čas právě k téhle přírodní vědě. Byla to taková mohutná zatáčka, než jsem se dostal k divadlu, ale pro sebe naštěstí myslím, že jsem ji vybral dobře a do dneška vlastně některé věci, které jsem se díky přírodním vědám naučil, můžu aplikovat i v divadle, minimálně při jeho řízení. Tak já jsem takového Bendu zažila na základní škole profesora hudební výchovy a jelikož jsem z muzikantské a hudební rodiny, tak už jsem zpívala a hrála na klavír, takže on mě brzy takzvaně odchytl a zpívali jsme solově v takovém triu, takže
vlastně on byl první, který mě nechal solově zpívat na vystoupeních, takže svým způsobem jsem takový jako takové povzbuzení k umělecké dráze dostala už na základní škole. A nebýt právě takového kantora, jako je Benda v Jakubínovi, mohla mít na Lahozevs místo světového autora novosvětské symfonie, šikovného řezníka, který prostě zdědil řemeslo po svém otci. Hudební talent malého Antonína podporovali právě takoví lidé, ať už doma v Nelahozevsi, ale tím nejdůležitějším byl Antonín Lýman ve Zlonicích, kam přišel Dvořák jako mladý chlapec, kde dostal své první pořádné hudební lekce. Sám potom vzpomínal, jak hrál první solo na housle v kostele, jak rozechvěle ladil housličky a třásl se mu smyčec při prvních tónech, ale všechno dobře dopadlo. A co víc, Antonín potkal ve Zlonicích i Terinku, starší dceru pana učitele Límana, která mu byla nejenom hudební partnerkou, ale zdá se, že i jeho první láskou. Snad právě proto se rozhodl Antonín Dvořák, že napíše operu pro své vlastní potěšení. A to je přesně to, co z Jakobína vyzařuje. Já bych ho nikdy neoznačila jako čistě komickou operu. On má své temné proudy a není jich tam úplně málo, ale to, co nadevším zvítězí, je ta laskavost v hudbě Dvořákově a zároveň láska k hudbě. A to si myslím, že spolu s příběhem, který je univerzální, stejně jako Dvořákova hudební řeč, z Jakobína dělá přesně tu operu, kterou chtěl, srozumitelnou pro všechny. Když jsme s Pavlem Borákem hledali způsob, jak scénograficky pojmout Jakobína, tak pro nás byla inspirací právě ta česká krajina, kterou já slyším znít v hudbě celé té opery. No, pro mě to je úplně asi ten úvod, jako jo, protože kdy vlastně se teda vracíme, je tam ta první scéna a slyšíme ten sbor, který je za scénou a vlastně celá ta opera začíná, slyš český zpěv, že jo, a tím, že jako trávím dost času v zahraničí a tak si to vlastně jako, tak je to pro mě trochu jako osobní, no. A přesně ještě, jak je to jako, jak je ta scéna tak elevovaná jako nahoru a přesně, když třeba přejíždím jako z Německa od Drážďan nebo jo, a teď přejedete prostě přes ten kopec a teď se tam rozprostře prostě ta, to středohoří a to, tak jako to se mě tak jako dotýká nejvíc asi. Mě tam vyšla přesně ta krajina, kterou známe z krkonošských pohádek, jak tam Krakonoš překračuje ty kulisy malovaný. A právě ten Krakonoš byl podstatná inspirace, protože jsem si začal hrát s měřítkem. To znamená, že vlastně to, jak je on obří a ta krajina je malá a to měřítko je jedna z podstatných věcí, které se v té scenografii objevují nebo vlastně poměry, hraní si s poměry, hraní si s měřítkem. V tom se do toho promítly další věci, když už jsem si řekl, že by bylo fajn do té krajiny umístit to městečko. Bylo mi jasný, že prostě potřebuju, aby ti solisti byli ti krakonošové tam v té krajině, takže najednou byly ty domečky malý. Bylo to zároveň i něco v takovém tom, jak se člověk vrací, že on se vrací vlastně do toho místa, kde vyrůstal. A je to stejně, jak když jdeme do dětského pokojíčku a zjistíme, že všechno je menší najednou, protože jsme byli prťaví, když jsme byli malí a všechno se to tvářilo, že to je obrovský a najednou se tam přijdeme po 20 letech a zjistíme, že všechno malinkatý, ty hračky jsou malinkatý. Takže to byla další taková věc, tady ten posun vlastně
který souvisel s tím návratem. Většinou ten jeden kostým se zkouší opakovaně dvakrát nebo třikrát. U těch sólových já většinou trvám na tom, že děláme minimálně dvě zkoušky, protože je potřeba vyladit spoustu detailů. Zpěvák se v tom kostýmu musí dobře hýbat, musí se mu dobře zpívat, protože samozřejmě musíme dbát na to, jak zpěvák dýchá. Takže i třeba zrovna konkrétně tady ty korzety, i přesto, že udržují krásnou siluetu postavy, tak ale musí mít všude ještě vůli, aby se mohli zpěváci volně nadechnout, zároveň aby se v nich mohli pohnout, protože v nich budou i tančit, zároveň budou přecházet po mnoho vrstvách scény, takže i to musí ten kostým umožňovat. Barevně jsme nakonec se rozhodli, že to nebudeme, že prostě tím, jak je to pohádkový vlastně v tom tvarosloví, takže to musím opravdu jako srazit co nejvíc, je prostě žádný zelený a tak dál. Takže jsme to nechali v tom dřevě, vzali jsme takový odstín, který mě se vlastně je líbí, ale to se dá světelně všechno jakoby pořešit. No a potom všechny ty ostatní věci jsou vlastně v odstínech, jako kdyby člověk viděl model architektonický, než se dělali vizualizace, že jo, tak vlastně jsme zůstali asi v 5 odstínech šedé plus bílé a všechno to by mělo působit opravdu, že to je až jakoby architektonický modílek. Hlavně mě inspirovala barevnost té doby. Ta je pro mě taková, mám pocit, i docela příznačná, protože třeba odstíny okru jsou jedny z mých nejoblíbenějších, takže když můžu, tak se k ním hrozně rád upínám. Inspirovala mě spolupráce s Martinem Glázrem, protože i jeho vidění světa skrz barvy je taky hodně specifický a je potřeba se na to naladit, což je dobře, protože i ta spolupráce vždycky s režisérem je pro mě hodně zásadní v tom vidění barev, struktur, to, jak vůbec budeme kombinovat scénu versus kostýmy. No a potom, když už jsem si určil, že to měřítko bude jedním z principů, tak už jsme potom šli do toho, že zase naopak potom, když se dostáváme na konci do zámku, takže to je ten opak, že prostě si připadáme, jak to často bývá, často i ty budovy jsou tak stavěny, že jsou schválně kostely, soudy, soudní síně a podobně, veřejné budovy, zámky, že to je tak naddimenzované, aby to působilo na člověka, že se cítí prostě malej. Takže proto ten zámek na konci je zase naddimenzovaný. A tam si zase hrajeme s těma měřítkama, protože ty zámky jsou tam vlastně tři a každý je v jiném měřítku. Background ke každé postavě je základem u vlastně každé inscenace, ani v Jakobinovi tomu není jinak, protože spousta věcí v tom libretu není řečena nikde. A první věc, je to herecká škola pojmenovaná přímo, že vždycky je dobré si uvědomit ten background, jak ta postava jedná mimo to jeviště. Jak ten děj jde dopředu, tak ta postava taky vlastně někde je, když není vidět. A potřeba tady tyhle věci si uvědomovat a s těmi pocity tam potom na to jeviště vcházet. Jinak to není opravdový. Že? A já musím říct, že role Terinky je moc fajn, protože to je vzpurné mladé děvče a já se vracím do teenagerovských let a mohu si dovolit proti otci tedy se vzpouzet a zároveň mladá láska je vždycky něco krásného a hezky se to interpretuje tady. Takže bys neměnila. S tebou. Já bych to asi neměnila. Já bych to sice neměnil, ale velmi se těším na roli učitele. Protože málo kdo má samozřejmě v těch hlasových oborech tu šanci a tu příležitost si zaspívat v jedné opeře více rolí, takže tady by to přicházelo v úvahu, takže po Jiřím určitě se moc těším na učitele laskavého, příjemného, krásné melodie, takže to je můj šálek kávy a moje srdce. Kdybych zpíval jiný hlasový obor pořád, asi ten Purkrabi by mi přišel nejzajímavější z těch rolí. Ono většinou ty kladné role bývají takové příliš, nechci říct nudné, ale takové přímočaré. Ti záporní jsou většinou zajímavější a přece jenom lidi trochu tíhnou k tomu, že fandí víc těm záporným, když to nakonec všichni víme, jak to dopadne a většinou to dopadá dobře.
minimálně v těch českých operách, takže... A i po herecké stránce je to vděčnější vždycky hrát záporáka, je to zajímavější. Já si myslím, že téma francouzské revoluce, jakobínství, byť je nám dneska už velmi vzdálené, ale nám je vzdálené, nebo některým generacím je vzdálené i to, co se stalo před 30 lety, může přinést zase další významný rozměr, protože ta revoluce sebou přináší, nebo téma revoluce sebou přináší ty základní věci, jako touha po svobodě, touha po rovnosti a po spravedlnosti, a zároveň sebou nese téma jinakosti, protože ti lidé, kteří přicházejí se zkušeností zvenku, jsou proti té malé české komunitě jiní, a i to je velmi podstatný téma pro dnešek, ta obava z jinakosti, to, jestli jsme schopni přijmout jiný pohled na svět, na život, jinou životní zkušenost, a v tom si myslím, že by mohla být spojnice k dnešku. Já moc komický bohužel nejsem, i když mě jsou ty vtipné a komické role bližší než ti zákeřňáci do tí opravdoví, ale tady teda bohužel nemám moc na výběr. Ten zlej jsem doopravdy já tady. U mě je to spíš o tom, že on si kompenzuje, ten Purkrabí, zejména to, že ho nikdo nemá rád v té opeře, takže se snaží za každou cenu se udržet mocensky tam, kde je, ale není to takový ten padouch non plus ultra. Mně se líbí přerod té Julie ve třetím jednání, protože ona ze začátku vlastně přijde s manželem do maloměsta, které nezná, a spíš tak poslouchá, stojí mu po boku, a v tom třetím jednání vlastně z té křehké Julie se stane taková v uvozovkách medvědice, která udělá všechno pro to, aby vlastně starému pánovi vysvětlila, že jeho syn není žádný Jakobín a žádný zhýralec, a vlastně je jediná, komu se to podaří. Background Adolfa Zarasova je takový, že je to prospěchářský floutek, který jde přes mrtvoly, a vlastně ostatní lidi jsou mu naprosto ukradení, jde si prostě jenom za tím svým prospěchem a za ničím jiným. Jakobín vlastně je hudba v hudbě, dá se říct, když to vezmu takovým zjednodušeným termínem, protože Dvořák vlastně i s libretistkou Červinkovou Rigrovou velmi trefně uplatňuje vlastně tu podstatu češství nebo českého národa, kdy opravdu co Čech, to muzikant, a mnohdy se objevují hudební hříčky nebo hudební vzpomínky. Z dirigentského hlediska myslím si, že Jakobín skýtá řadu krásných momentů od prvního vstupu po introdukci, kdy zaznívají kostelní varhany. Myslím, že to je velmi silný moment celé opery, protože Dvořák, který byl spjatý velmi s křesťanstvím, tak i na kůru ve Zlonicích tehdy hrával mariánské písně a velmi se k ním rád vracel, takže vlastně tato mariánská píseň zaznívá na úvodu naší opery. Myslím si, že veliké poselství je tam toho odpuštění, toho smíření, jo. To je prostě ten závěrečný sbor, jsou smíření, hudba prostě se navzájem překrývá, slova do toho, je to takové vyznání, a myslím si, že to je záležitost, kterou všichni moc a moc potřebujeme.